Ahoj, já jsem Libor z Majerce a dneska jsem se konečně odhodlal k natočení videa o tady té krásné hračce. Je to Kada Technik. Docela mě překvapilo, že vzhledem k té ceně, je to opravdu, ale opravdu kvalitně provedený. To nemá chybu, prostě je to, ty díly jsou dokonalé, bezchybně udělaný. Žádný nedolisky, jak to často bývá zvykem u čínských výrobků. Těch stavebnic je mnohem víc, jejich mám pocit aspoň 15. Některý jsou na dálkové ovládání, některý nejsou na dálkové ovládání. Já jsem si vybral jednu z nich, tady míchačku. Jo. Jdu do toho, držte mě palce. Ta míchačka konkrétně je dělána z 814 dílků. Takže jsem docela zvědavý, jak se s tím poperu. Myslím si, že mě to asi pár hodin zabere. Trošku z toho mám i strach, ale myslím si, že to dobře dopadne. Je k tomu pěkný návod. Není potřeba to ani překládat, je to beze slov. Pěkně obrázky udělaný. Takže si myslím, že se v tom člověk celkem snadno a rychle zorientuje. Ještě co myslím si, že je dobrý říct, že většina těch stavebnic má dvě možnosti složení. Tady ta má dvě, buď se dá složit míchačka, a nebo se dá složit třeba nějaký opravářský auto na tramvajové dráty. Jsou v tom gumové pneumatiky, je tady vysílačka, no a spousta dílků. Tady je baterka s nabíječkou do USBčka, samolepky a nějaký drobnosti, jo. Ještě jsem chtěl říct, jsou tam jako opravdu pěkně udělané detaily, jako vyklápění kapoty. Je tam, jak bych to řekl, jakoby zbytečně mnoho dílů, jo. Což je ale super, protože aspoň máte co skládat, ale dalo by se to udělat mnohem jednodušeji. Ale pohráli se s tím, dali tam mnoho dílečků a vy to z nich skládáte. Sedačky jsou vyklápěcí, pohyblivý. Celý ten kokpit je teda vyklápěcí. Míchačka je otočná, to je taky bomba. No a samozřejmě je to celý na dálkové ovládání, takže se s tím můžete zajezdit. Nevím, jestli to je tím, že mám vybitou baterku, protože jsem si zapomněl nabít, ale spíš to není tím. Je to prostě pomalejší autíčko. Nečekejte, že to bude nějaký závodák, ale to asi se od toho ani neočekává. Prostě jezdí to fajn, při nějaké delší rovince to je schopný se rozjet, já nevím, jestli na 5 km v hodině. Takže je to takový loudáček, ale aspoň to neroztřískáte v stěnu. Je to na nabíjecí baterie, možná jsem to tam vůbec nezmínil. Strávil jsem na tom něco kolem 6 hodin, což je dost. Takže pokud se vám tohle video nebo tenhle ten model hlavně líbil, tak určitě komentuj, lajkuj a především sdílej na všech možných sociálních sítích. Protože nikdy nevíš, kdy tě sleduje Ježíšek. Pokud se ti to líbí, tak možná mu tím dáš inspiraci na krásný dárek a budeš mile překvapený, že se to objeví pod vánočním stromečkem. Neptejte se mě v komentářích na ceny zboží. Cena z tohohle modelu je úplně luxusní, opravdu nádherná, budete mile překvapený. Ale průběžně se mění, chvíli může být vyšší, chvíli nižší, záleží na změnách kurzu a proto já tam nebudu dávat do komentářů žádné ceny. Vždycky jděte nejdřív na náš e-shop a tam se podívejte. Takže nakupujte v moje RC. Díky. Ježíšek se kouká.